Zákony termodynamiky říkají, že při styku dvou těles, která tvoří izolovanou soustavu, bude teplo samovolně přecházet z tělesa teplejšího na těleso chladnější. Opačně to samovolně nefunguje. To je škoda, protože v okolním vzduchu nebo ve vodě je obsaženo mnohem více tepla, než potřebujeme na vytopení místnosti nebo celé budovy. Jedná se však o takzvané nízkopotenciální teplo. Na to Abychom mohli toto teplo odebrat, potřebujeme tepelné čerpadlo. Na základě detailní technicko-ekonomické analýzy bylo rozhodnuto pořídit pro Národní divadlo reverzní chladící stroj Carrier, který pracuje podle potřeby v režimu chlazení anebo v režimu vytápění. Při vytápění odebírá teplo z Vltavy, při chlazení je tam vrací. Pokud je potřeba ochlazovat osluněné části budovy a současně jiné části vytápět, umí přečerpávat teplo z ochlazovaných prostor do vytápěných. Chladící stroje spotřebovávají pro svůj provoz velké množství elektrické energie. Její spotřebu lze snížit optimálním využíváním zapojených strojů. To zajišťuje řídící systém spolu s dispečery v centrálním dispečinku Národního divadla. K chlazení všech budov se využívá reverzní chladící stroj Carrier a dva klasické chladící stroje Train. Kondenzátory chladicích strojů jsou ochlazovány vltavskou vodou přes vložený deskový výměník, oddělující znečištěnou vltavskou vodu a technologickou vodu v uzavřeném okruhu. Zjednodušeně lze říci, že v přechodných obdobích, to znamená na jaře a na podzim, pracuje chladící stroj ve specifickém režimu, kdy zároveň topí i chladí a je tak využíván s maximální efektivitou. svítí slunce, vzniká na osluněných, skleněných fasádách velké množství tepla a příslušné místnosti je nutné chladit. Naopak místnosti v té části budov, kam slunce nesvítí, je nutné vytápět. Při výrobě chladu strojem Kerir vzniká odpadní teplo, které je nutné někam odvést. V případě Národního divadla se nabízí řeka Vltava. Naše technologie dokáží využít i toto odpadní teplo, opět pro předehřívání teplé vody, jako je tomu v případě malého tepelného čerpadla. Pro efektivní vytápění a chlazení místností Národního divadla jak v historické budově, tak v budově nové scény je dle potřeby a počasí zajišťováno díky velkému tepelnému čerpadlu, které umí přenášet teplo z přehřátých místností do místností studených. A přitom, jak protopení, tak prochlazení, využívá vody z řeky Vltavy.